odpovědi vypadá, že chvíli zima se zdrží a potrvá. Teď nám začíná přetrhovat na víkend. Čekáme větší nadílku sněhu, takže jeden plným proudu pro nás to znamená, že směna nám začíná nějaké 2-3 hodiny v noci, tak aby jsme stihli komunikaci chodníky co největší míře do té 6. hodiny projet, vyčistit, posypat. Teď jsme přivezli komunální nosič nástavby HAKO City Master Koloubový, který nám od včerejška taky jezdí na komunikacích, takže to je zas dalším velkým pomocníkem. Dokážeme se s tím dostat na chodníky, dokážeme ale s tím ošetřit i místní komunikace, takže to využití a ten záběr má poměrně široký. Předu má schrnovadlo a vzadu headsipe, takže a tím, že je to kloubový nosič, tak je velice operativní na parkovištích a na těch prostorech. Nějaké připomínky jsou, ale takový zatím standardní, takže vždycky to je to, jestli jsme a kdy jsme sypali. Je pravda, že někdy se tam do některých lokalit dostaneme třeba o chvíli později, než je představa těch lidí, ale zatím bych řekl, že je v pohodě a ty věci se snažíme případně řešit a napravit.